Jo, bylo by dobrý, kdyby až vyleze video, tak do komentů, abyste třeba napsali, jestli chcete vidět s někým trénovat, protože ty možnosti jsou. A i sám chci, protože teď budeme točit, jak už jsem zmiňoval na začátku, s Michalem Kryžánkem, což je teď velký objev na Slovensku. Mega talent, obrovský kulturista. Docela se na to hodně těším. Takže první video bude s ním a od toho se budou odvíjet všechny další. Já chci opravdu pozvat co nejvíce lidí, co znám, i ty, co neznám, aspoň je poznám. A taky nějaká show, ať se něco děje, to není to samý, protože de facto je to furt to samý dokola, co točit. Vymýšlet nějaký kraviny, jenom pro zajímavost mě nebaví jako a když náhodou se něco objeví, nebo jako objevím v tréninku, že mě to začne bavit, tak samozřejmě vždycky to nějakým způsobem uveřejním nebo ventiluju, prezentuju, inspiruju tím i nějaký lidi, dejme tomu, takže je tohle je dobrá, tohle je jaká cesta toho nějakým způsobem ty videa oživit, protože nevím co jako furt točit, nikdy mi to ani vůbec nebaví, ani nemám náladu něco točit, protože ty jsi v tréninku, chci se soustředit na ten trénink sám na sebe, kolikrát jsi vůbec rád, že ten trénink odjedeš. Když jsi unavený a když se ty zakry, tak umíš nějaký kraviny. Když se celý den soustředím ještě na spoustu jiných věcí, protože samozřejmě víte, že se snažím rozjíždět svoji značku výživy, tak to mě taky hodně baví a naplňuje, když si konečně můžeš dělat jméno svým produktu a zabývat se tím, čím to, co tě baví, to, co celý život děláš, čemu tak nějak rozumíš, tak je to super, no. A je fakt, že mám teď spoustu plánů s tou výživou. Rozjíždíme distribuci v Itálii, v Německu. Chceme se pokusit i na Slovensku právě s pomocí Jarličínka. A každá takováhle blbina v uvozovkách něco stojí, ať finance nebo nějakou energii, tak v té přípravě potom fakt té energie je málo na to, abys vymýšlel ještě během tréninku nějaký blbiny a bavil ostatní lidi, protože pak jsou ty videa takový nezáživný, když tam vlastně říkáš, že já nejsem dvakrát výjimečnej, takže je to taky někdy trošku problém. Ale dneska to jde, jak jsem říkal, jsem nažratý, nějaká čokoládka padla, pizza, puding, to jsou spodinky, 2 dny zpátky a už to dal znovu. Ale jinak musím říct, že v dietě teďkom, co se od ledna připravuju, tak úplně nejmíň vlastně jako řeším. Dřív jsem měl hodně takových chvílek, když jsem prostě fakt jako mlsal a potajmo a teďka na to nějak čut nemám. Možná je to taky právě díky tomu, že si třeba hodně dělám protein s rejží, kde hodně nahradím tímto sladký a je to opravdu jako výborný. Jo. Někdo to vypadá, že to třeba je jaká šlechta, ale fakt je to, kam se hrabou všechny instantní a různý instantní kaše, které jsou na trhu jako hotový produkt, prostě to vůbec se na to nehrabe prostě. Když si uděláte rejži s tím proteinem, nebo jak už jsem zmiňoval i tu kolubici, tak to je velká paráda. To je velká paráda, to byste si jako mohli vyzkoušet a zjistíte, že vůbec není potřeba kupovat takovýhle srágory jako nějaký instantní kaše.
To je šrot. A když jsem už u té výživy, tak kolikrát ani nechápu, proč všichni řešíte tisíce produktů, každý si kupuje domů úplně všechno, co snad nějaká firma vydá, je to úplně nesmysl prostě. Plácat se takovýma sračkama, když skoro nejste schopný doladit nějaký bílkovinový základní stravu. A hlavně, že máte amina, hlavně, že máte instantní kaše, hlavně, že máte od každého druhu proteinu jedno balení, je to úplně k hovnu, úplně k hovnu. Ať se na mě nikdo nezlobí, ale já jsem celý život nebral nic jiného než protein, základ, to bylo jako hodně jsem třeba dával hydro, jako teď teda od Textifitu to hydro bylo fakt jako dobrý a opravdu jsem cítil, že to dobře po tom tréninku trávím, ale to byl tak jediný produkt, který byl možná výjimečný, jinak všechno je to na stejný brďo. A je úplně jedno, jestli dáváte 90, 80 nebo nějakou kombinaci proteinu jako long, nebo nějaký takovýhle typy, jo. Jsem zrovna poukázal na long od Textifitu, ale myslím tím všechny možné značky, prostě je to všechno na jedno brdo. Já si teď používám svý proteiny, jsem maximálně spokojený, forma mi jde nahoru, nepotřebuji vůbec žádný tisíce druhů aminokyselin, tablet a kapslí a všech možných blbostí. Fakt je důležitý základ a hlavně základ je jídlo. Prostě. Tomu se prostě nic nevyrovná. Samozřejmě, že když máte množství bílkovin, kde prostě na nějakou velkou váhu musíte poladit opravdu přes 300 gramů bílkovin, tak tam prostě doladíte z toho proteinu nebo z té výživy, ale není potřeba, a už vůbec ne u těch mladých kluků, který prostě se snaží nabrat nějakou svalovou hmotu a nejsou schopni pochopit, že prostě bez sacharidů to nepostaví. Jako. To je stejný jako všichni se, já to vidím třeba, když prezentujeme prostě produkty na některých veletrzích nebo na nějakých expech, dáme tam gainer a oni se ptají, co to je, jestli je gainer nebo protein, až to vezme do ruky s tím, že to je gainer, tak úplně gainer, jakože si přibere 20 kg po jednom tom tuku, ještě tomu dobu, já nevím. Ale ten gainer je prostě základ, nebo sacharidy. Sacharidy a bílkoviny je základ, a prostě tohoto, když nemáte v cajku, tak nemůžete nikdy přibrat. Tady je spoustu kluků, který cvičí, váží 60 kg, snaží se nabrat, ale řešejí agres, nebo jakýkoliv jiný pumpy, prostě řešejí amina, hlavně aby měli BCAčka, aby měli glutamin. Ale ve finále nedá tolik bílkovin normálně ze základní stravy, jako to je, prostě to si trošku probujte, že jo. Nejdřív si kupte maso, když nemáte na maso, tak kupte tvaroh a vajíčka. A tohle jeste, jako, že jo. Až uděláte nějakou hmotu, tak pak můžete se zabývat takovýhlema doplňkama, ale já vždycky úplně umírám, když se mnou přijde týpek, který prostě má postavu jak do jazzu a jestli je dobrý, když si koupí glutamin nebo BCAčka, jestli je to dobrý. Jako. Je to dobrý, no, ale k čemu to nebude, no. Je to dobrý, je to špatný, jako, ale co si jako myslíš, když si koupíš glutamin nebo když si koupíš BCAčka, co je? Bereš ty bicáky, ale přes noc, ne? Prostě to kravina, vyhodíš prachy a nepoznáš o sobě ani nic, jenom vyhodíš prachy. Protože jsi koupil produkt, který je marketingově zmedializovaný a ty máš pocit, že díky tomu, že to berou borci světové úrovně, tak prostě budeš stejně dobrý. Trošku by si měl možná asi srovnat ty priority v té stravě a zaměřit se na to, aby si pak opravdu přijmul kvalitní stravu a pořád měl na mysli to, že všechny tyhle produkty jsou pouze doplněk stravy, doplněk. To neznamená, že na tom je to postavení, je to doplněk. Jsi schopný to udělat úplně bez toho. Nemusíš mít ani protein, nemusíš mít ani BCAčka, nemusíš mít vůbec nic. Ale prostě přesto, že
sedíte u internetu a čumíte na ty přiblblé reklamy, ale tak prostě budete kupovat nesmysly a budete utrácet koruny za to, abyste ten produkt jenom měli a tím si vlastně jako dokázali to, že jste udělali něco pro to, že teď jsem si koupil glutamin a BCAčka a teď to prostě půjde. Jo, a tak to není. Takže jako jenom to jsem tak nějak chtěl taky říct, že už mi to docela dlouhou dobu sere, jako tohle, že prostě hodně se jako ten marketing rozšířil, to je skvělý, firmy prosperují, všechno funguje, sportovci jsou sponzorovaní, ale mějte taky trochu na mysli, že je to všechno business jenom a není to o tom, že byste měli každý produkt, nebo že spíš potřebujete každý produkt. Jo. Trošku si možná protiřečím v tom smyslu, že sám produkuju nějaký produkt, ale produkuju produkt takový, který stačí k tomu, aby prostě ten člověk dokázal fungovat a prostě, i když tohle tomu není ta správná cesta marketingová, jako kdyby si chtěl říct lidem opravdu jakoby pravdu, jo, protože pak si ty lidi můžou říct, tak to asi nepotřebuju, ten produkt nemusím kupovat nebo tak. To neříkám, že ho nepotřebujete, je to doplněk, prostě je to doplněk, potřebujete ho, pokud potřebujete doladit prostě množství bílkovin na kilo, tak ho potřebujete ho k tomu, když nejste schopný prostě si uvařit, když nejste schopný přijmout tolik množství stravy, potřebujete ten produkt k tomu, abyste si třeba ulevili od toho, když prostě držíte dietu, tak díky tomu, že to je prostě dobře ochucený, tak si hodně ulevíte od takových těch choutek na to sladký. Jo, třeba jako já, když si nedávám do té grupice nebo do té rejže, tak si prostě fakt pomůžete k tomu, že nemáte potom na to sladký. K tomu ty produkty potřebujete, ale nepotřebujete k tomu, abyste na tom stavěli základ, jako, že bez těch proteinů to nejde. Stejně tak jako kolikrát mi píšou prostě nějaký maily, že by chtěli sponzorovat, že to potřebují prostě, to není pravda, že před x lety, když já jsem začal s turistikou, tak tady byla 1-2 firmy u nás jako v republice, které vydávaly nějaké proteiny a skoro nikoho nesponzorovali. Dneska je to všechno jinde, dneska se to hodně posunulo, je to velký show, velký marketing, velký business. A všude ve světě, že jo? Ale není to vůbec potřeba. Před x lety, když vůbec nebyly žádné firmy, jak to ty kulturisti udělali, to je logicky. A jaký udělali formy. Je to dobrý. Na spoustu věcí vám to pomůže, ulehčíte si prostě toho, ale nemusíte to mít prostě, nemusíte to mít. Je to takový jako doplněk, je to prostě doplněk, to mluví od za všechno. Takže to jsem to